Čau, já jsem Jarda Konáš a když se řekne Warhammer, spousta lidí si představí velké bitvy armád, kde na stole pohybujete desítkami figurek. To je pravda, ale existují i menší varianty. Před pár lety společnost Games Workshop přišla se hrou Warcry. Měla sice trochu pomalý nástup, ale brzy se slušně rozjela. Pojďme si dneska představit. V první řadě je třeba zmínit, že Warcry je skirmishová hra. To znamená, že nebudete ovládat hromadu jednotek, ale máte jenom jednu tlupu válečníků, kde s každou figurkou hrajete zvlášť. Hra je díky tomu svižnější než klasické wargamingové tituly. A taky se do ní snadno dostanete. Stačí vám nějakých 8 nebo 10 figurek a můžete hrát. Oproti jiným hrám od Games Workshopu se liší v jedné důležité věci, a sice hru kostkami. Zatímco ve Warhammeru házíte klasickými šestistěnkami a podle čísel vyhodnocujete výsledek, ve Warcry jsou místo čísel symboly. Jejich kombinace umožňuje provádět různé akce, které silí podle úspěšnosti hodu. Například, když hodíte dva stejné symboly, váš falešník se může buď rychleji pohybovat, nebo má silnější útok. Ale když hodíte rovnou 4 stejné symboly najednou, má daný válečník navíc bonusový pohyb i bonusový útok, což je nesrovnatelně silnější efekt. Pro dlouhodobé hráče Warhammeru byla tahle změna v házení trochu nezvyk, ale pravidla se velmi snadno zapamatují a Warcry dnes patří mezi ty nejjednodušší hry, jaké Games Workshop vydává. Pravidla jsou samozřejmě propracovanější, my jsme si řekli jen ten nejvýraznější prvek, kterým se od podobných her Warcry liší. Ale pozor, má ještě jednu unikátní věc. Je to hra brutální. Svět Warcry je temný, nemilosrdný a plný krve. Odehrává se v prostředí surových nebo primitivních kmenů, uctívajících síly chaosu. Kmeny mezi sebou soupeří v naději, že si tak získají přízeň vůdců chaosu i jejich bohů. Zatímco Age of Sigmar, tedy ta velká warhammerová hra, je typická high fantasy, plná naleštěných brnění a vzletných heroických gest, Warcry je dark fantasy, plná špíny, bordelu, popelu, bláta a kdo ví čeho ještě. Odpovídá tomu vizuál i pojetí jednotlivých kmenů. Třeba Cypher Lords jsou zdánlivě elegantní frakce pocházející z bohatého města. Ale zdání klame. Ve skutečnosti jsou to uctívači chaosu, kteří manipulují se svými sousedy a nemilosrdně míří k boji a krvavým obětem. Splittered Fang jsou kultisté. Jejichž šamani vyrábí různé jedy. A třeba Untamed Beasts jsou nomádi, kteří mají predátorský instinkt zocelený nekonečným lovem nebezpečných bestií. S tím souvisí i samotné zasazení hry. Pro Warcry vychází několik krabic do roka, vždycky jedna základní a pak pár rozšiřujících, které doplní aktuální svět a příběh. V současnosti se například Warcry odehrává v oblasti Ghur, což je divoký a nespoutaný region plný bažin a hlubokých lesů, kterými se prohánějí divocí predátoři i jedovatá havěť. Do tohoto světa nás přivedla základní krabice Heart of Ghur a nedávno ji rozšířila tato krabice Bloodhunt, ve které se mimochodem ve světě Warcry vůbec poprvé představí upíři. Předchozí základní krabice Red Harvest nás přenesla do světa plného lávy a dolů, což je výrazná změna prostředí a dá se čekat, že podobné změny zasazení a kulis do Warcry přijdou v budoucnu znovu. Možná si kladete otázku, jestli si Warcry můžete zahrát i s modely, které už máte doma z hry Age of Sigmar. Ano, můžete. Games Workshop pro všechny frakce vymyslel pravidla tak, aby se mohli do Warcry zapojit a vydal je v samostatných knihách. Kolem a kolem za to je Warcry snadno přístupná hra, která nabízí trochu jiný pohled na Age of Sigmar. Je temnější a surovější. Nemá tak velkou komunitu jako klasický Warhammer, ale i tak je v Česku už dost hráčů na to, aby se tu mohli ve Warcry pořádat čas od času turnaje. A vzhledem k tomu, co všechno Games Workshop do hry neustále vydává, se dá čekat, že komunita jen poroste. Tak smějte.